Chicos. Pak se těš na cindy. Na cindy. Na co? Na cindy. On the man. Na cindy. Na cinda. Kolik tam chceš teď? 130. 130? To je dobrá. Svěle, svičovací na dostanu. To je hezký, že ty končíš, teda ty začínáš tam dělat na dřív. No. Měl jsem původně v plánu skončit na 160. Ty závodní kola? Nevím, jestli, jestli chci. Věc na to, no a jo. Tohle stávno, ale ani se nespotí. A tady svoukne svíčky všechny. No to je za chvíli. Jenom málo, to je. Ještě, já se zapomněl, ona se to svouknou všechny. Ještě bez víte. To je osko 90. To je válek, se vyjde. To nehází, máš.
Ty to 20 dám hodit k tomu. 25 k tomu. 25 k tomu. Ty vole. No mi to kluče, tak máno. Ale však si to tam. Dobrý. Stáme si, vole. Patnáctku, vole. Někam se postavili, dobrá. Tu, ale dobré, ty, vole. No, ty dobré, ty tam nebudu jít, ale. Pět? No. Tam to trvá 10 minut, jo. Všichni. Ej, posadě teď, jo? Prech musím jít v práci, 150. Dík. Co? Dík. Jste. Jsi skočil. Vlachta, no, pak já si půjdu 110 a hodí. 110. Jistě je to. Uberi si trošku na 110. Jo. Ba, v ruku já píšu a dál to zvuču. A jo, všechno to. Máš ještě? Ne, skučujeme.
se pade na mě, nemusel ho čekat. Vypadá, že se pade. Musím, že není pivo, tak se. Už to není tak nedávno. Ty vole, teď si rozhodu. Ty vole, Maximko mám 230. To ještě 20 kilo. To je pro Maximko několik kilo, nebo tak, že jestli 20 kilo. 10% mám. Pět. Thank you.
Well, I'm going to Ufíma, ty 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 ty.
Jsem na zkoušel, jestli se spravil vysokou školu. Mě to bylo dlouho, abych tě se kdo rozhodil. Cože? Takže mě asi mu bylo nepravo, abych tě rozhodil. Já. Ustral. Děkuji. Nechci.